Tak měli jsme fantastický vstup do zápasu, byli jsme obrovsky aktivní, už ve třetí minutě tam měl velkou šanci Šigut, pak ve čtvrté minutě 1-0 Kopečný, ve 12. minutě 2-0 Pikul, takže ten vstup do utkání byl vynikající. Pak jsme tam měli nějaké šance po nějakých rychlých protiútokách, 20. minuta dvojitá šance, 30. minuta dvojitá šance, 45. dvojitá šance, škoda, že jsme ten gól na 3-0 nedali už první poločas. Tam jsme ten zápas mohli rozhodnout, samozřejmě i Dukla tam měla 2-3 situace, které byly nebezpečné. Druhý poločas se tak dlouho jsme nechali Duklu hrát, jsem moc rád, že jsme nedostali gól, že jsme udrželi nulu v té nově vytvořené obraně a nakonec teda Ratajem to rozhodli definitivně na 3-0. Jsem obrovský šťastný, protože ta příprava se vyvíjela dobře, generálka v Třinci fantastická a v tom Varnsdorfu to vypadalo všelijak. I když je třeba uznat, že ten soupeř byl jako velmi dobrý, ale prostě jsem strašně šťastný za to dnešní vítězství se silným soupeřem, dobrým soupeřem, zkušeným soupeřem a prostě dneska jsme dostali takovou odměnu za pracovitost. Konečně taky. Tlak je vždycky, jo? A když vám odejde 6 hráčů základní sestavy, zkušených hráčů, a hrajou vesměs hráči, kteří loni nehráli, tak prostě to je vždycky problém. A je obrovský, jako bych řekl, i zadosti učinění momentálně po tom dnešním utkání, že prostě jsme se k tomu takhle dopracovali. Jo, ono to vypadalo v Třinci jako velmi dobře, že to půjde, pak zase ve Varnsdorfu, že to nepůjde, když otázka je nervozity, soupeře, nevím. Těch vlivů okolností tam je hodně, ale prostě dneska se ten zápas povedl ze vším všudy, takže jsme rádi, protože sebevědomí toho mužstva se buduje strašně těžko a jde po schodech nahoru, jde postupně a dneska jsme udělali jako velký krok k tomu, že by to mohlo fungovat jak v obraně, tak vepředu a ti hráči, když si začnou věřit, tak samozřejmě ty výkony půjdou i nahoru, i fotbalově, takže z toho pohledu a z hlediska toho sebevědomí opakuju ještě jednou, je to dneska prostě senzační úspěch. Poločas tam měli dvě situace velmi dobré, druhý poločas taky jednu a něco podržel golman, něco tam byly nějaké offsidy, takže zase je třeba to vidět, ale ve své podstatě doufám si tvrdit, že za tu pracovitost, nasazení, že to bylo zasloužené.